čele. Takže Martin Huber chtít na podobicího tátu, který vyhrál Kruzrek a jede zatím na první pozici. A na místě druhým za ním jde Jáky Vaněk. Na trojice, tam je velký souboj. Zatím to vypadá na Jirku Smekala z hranic, ale je tam velký boj. Jirka Smekal nakonec je na čtyřce, na pětce Sebastian Patýzek. Na trojice Jakub Klement. Tak tam jdeme do cílový roviny. Vyhlašujeme do pátého místa, takže jedeme cíl kategorie 9letých. Martin Hub vyhrává, Jáky Vaněk druhý, Kuba Klement třetí. Jirka.